Zdravím vás u dalšího programu následného vzdělávání, který jsme nazvali Pojistné podvody. Vím, že někteří z vás se věnujete životnímu pojištění a jste specialisté a vím, že i někteří z vás se specializují na majetková pojištění, ale obou těchto skupin se týkají pojistné podvody. Pojistné podvody byly, jsou a zřejmě i budou, ale pojišťovny se snaží proti nim bojovat. Jak proti nim bojují? I to se dozvíte v našem programu následného vzdělávání. Je dobré vědět, jaký trest může dostat ten, kdo se účastní pojistného podvodu. Zavedu vás do zubní ordinace, zavedu vás do leasingové společnosti, dozvíte se, jaké pojistné události vznikají v souvislosti s požárem a že nejvíce pojistných událostí, které se šetří a patří do pojistných podvodů, jsou v oblasti aut. A nyní mám pro vás otázku. Myslíte si, že za posledních 9 let se počet zjištěných pojistných podvodů zvýšil nebo snížil? Odpověď získáte v programu následného vzdělávání, který pro vás připravila společnost Vektor Certifikace. V programu následného vzdělávání máme taky připravenu statistiku České asociace pojišťoven a máme zde zajímavý graf, který je od roku 2010 a ukazuje, jak se vyvíjely pojistné podvody v čase. Zjistíme, které pojistné podvody jsou páchány nejčastěji. Těším se na vás u programu následného vzdělávání, který připravila společnost Vektor Certifikace.